teď, já jsem šel pomalu, abyste si odpočinuli. Můžeme začít. Dobrý večer, milé děti. Tenhle obrázek je tady proto, abyste si všimli zde v pravém rohu tady té sošky, respektive ještě to není soška, je to pouze na kresbě. A já tím budu chtít demonstrovat, jak určité moje tvůrčí postupy pokračují. Tam se objevila poprvé, pak jsem z toho udělal tady tu sochu Lesojana. Správně, děti, víte, jak se jmenuje. A na tom já budu se snažit navázat takovou nit mezi tou mojí tvorbou. Možná mnohdy to bude nesrozumitelné, ale pro mě zajímavé. Tam ten lyžas jako se pohyboval určitým směrem. Tady si nevšímejte té párkové tapety, ale toho kostela v pokoji, té modernistické architektury, která taky jakoby putovala jedním směrem, má nahoře taky jakousi svítící kupolku. Je to asi z roku 89. A tohle je z roku 98. A jak vidíte, tak ta magická lokomotiva, stejně tak, jako už byla u toho kostela, tak tady jede. Ale já nechci upozornit na tu asociaci toho sloupu, je to teda, který tady vidíte nahoře, je to vejce, to jsme jste, ono to jde strašně rychle, jo. Tohle je z roku 80, snad moje první socha z doby, kdy ještě neexistovala barevná fotografie, která prostě má ty základní archetypální tvary a mě samotného překvapilo, jakou to má vazbu na tuhletu malbu, která je z nedávné minulosti, kde je určité božstvo centrální a jsou tam prostě takové různé ty končetiny zase protažené do nějakých přenosek, je tam nějaké napětí, nějaká struna, tyhle ty přírodní různé vodiče tam jsou a je to celé centrální. Tohle to je taková soška. Já jsem se musel zastavit. Zase je tam nějaké to přírodní, ty přírodní konstrukční systémy děravé. Jsou tam ty tvary motýlých křídel, které vidíte i tady. Tady jsou... Prostě to je hrozný fofr. Tohle se jmenuje křídlo skutečně a to křídlo je opravdu křídlo z letadla. No, a vidíte, já náhle mám čas. A tohle je socha, která má největší povrch, je to takový orgán, který má vnitřní i vnější povrch, takový sluchovod s 12-metrovým tykadlem. Ty voluty jsou přírodní a taky jsou tam takové jako tvary motýlí křídel, takové prase, piano. A tím jsme se dostali přenosky ke gramofonu. To jsou všechno různé takové senzory, které prostě něco snímají. A tady jsme se dostali k nějaké hmyzí, takové jako morfologii, kde ty plasty zase při tavení mají různé estetické kvality. To souvisí třeba s bionikou, kde ten design přírodní kostí je podobný potom designu 60. let, jak vidíte. Tady jsou různé hloubky ostrosti, takové jako stupně vědomí, průhlednosti, průsvitnosti. Tohle jsou nějaká světla. Možná to znáte. Tím se dostaneme patrně k barvě. Bude to o farbě, ano, také. Tuto je ta o žluté, převážně o žluté. A také tě strukturální systémy, které tam ty skulpturální motivy, jsou tam ta morfologie a zase ty kytár, se promětá potom. Mě zaujímá hlavně ta farebnost, a toto je, já se zase vrátím, tohle je návrh věžového domu na Pankrác, který je teď v rozpracované studii a doufám, že se to podaří prosadit. Architekti se mnohdy bojí barvy. Tohle to je
Tohle to je vlastně oslava takového praplastu, je to nějaký hodně karcinogenní, asi takový jako prešpán nebo co. A na základě toho já jsem vytvořil tuhle věc, která vlastně jenom oslavuje. A tohle je vlastně další pokračování. To je z mojí poslední výstavy, která se jmenovala Tabulky, která zase oslavuje tu krásu těch nejpůvodnějších ručně vyráběných plastů, které jsou naprosto nedosažitelné, technicky nepoužitelné, protože jsou tam chyby, není to stejnoměrné. Tohle to právě je něco podobného, to je někdy z 50. 60. let umělá želvovina, umělá mídlovina. Je to chrám, tam vidíte to okno sakrální, punčové řezy, bílá káva, on je to trošku tmavé, jo, jinak jako to je z Novodudu. A tím jsme se dostali do takového sakrálnějšího prostoru, do prostředí z mého cyklu špionážní fotografie, kde už se odehrává nějaký příběh trošičku, je tam nějaké napětí, sluším vydechnu, nějaký chlap tam, jako vidíte, kouká. A tohle je už zase další, tam to bylo čistší, tohle je trochu špinavější forma. To je záběr z filmu Kai de Kai Laris a jeho příběh. V momentě, kdy Kai de Kai Laris se dostal ke sloupu poznání, kde se dozvěděl základní pravdy o životě, a sice, že bohatství člověka nespočívá v množství nebo v bohatství velbloudů nebo žen, ale v bohatství škál, té Clarice, které nashromáždí za život. Tady je pouhý zlomek jeho sbírky a nejvzácnější je barva hnědá, která, jak známo, je z královna barev, a já vám děkuji.